Čus lidi, videa dneska je to vlog a objasnění, že proč netočím, jo? Protože chodím do školy a dám si takový challenge, jak říká Alex Bejros, že prostě budou vycházet videa jenom přes víkend, budou se na sobotu a nějaký jiný neděli, ale kam se neptám, až to si budeš točit. Ale omlouvám se, když budu hrát s kámošem, nebudu mluvit. Když nejvíc omlouvám, protože mi nefunguje mikrofon. To moc omlouvám, jo. No ale, tak. Jinak jsem si tady našel nějakou bojku. A ty vole, ještě mám nejde vidět. A to je pro dnešní video všechno a čau.